Trejdo. Ať nic nedělá, tak tady seděl nohama. Jevický starosta v akci. Jsi nějaký pomalej, se tím věkem. Co dělá? A začím, a jevického starostu v akci. YouTube to půjde. Kradl elektriku. Král elektriku. Ale slyšel, to jste zapomněl. Kradl elektriku. To není Alice. Kradl elektriku. Král elektriku a naftu, to jste zapomněl. Kradl elektriku. Jeho fotr napojené na elektrické vedení. Tak to řekněte Fotrovi a dostanete do držky jak nikdy. Co říkal? A je. Kradl elektriku a byli napojení. Celá rodina byla napojená na normálně na elektriku města. Pičeš, jsou ty lipy, já se nemám kam vyscat. To je zloděj, vole. Co jsi říkal? Co jsi říkal? Pojď. Pojď. Elis! Tak je to co pak, je to nějaký pes? Jo, je to pes. Pes? Kradu elektriku. A ty hajtle, No, co jsem dělal? děláš takový bordel. Jo, jaký bordel? Co? Točíš to? No točím, no. Ať ví, jaký je jevický starosta, vole. Vždycky se říkám, posral jsem se! No tak co? Točím, no. Starosta v akci, vole. Skoro vás? Ne. Hlavně, že mi to zavolá Fotrovi a že mi to umíte, ale mě to neřeknete. Čeho se bojíš, jo? Proč bych stál? Čeho se bojíš, jo? Co? Ničeho. Já se asi jenom natáčím. To jsou smrdí, kteří dělají bordel v Jevíčku ve městě. A to je starosta, co je na chce a neví, co má dělat. Pojď, dostaň. Nějaký čukl snad. Hej, prosím tě. Co? Bojíš se? Stres. Tak? Pojď tady. Pojď tady. No běžte si ukázat, jak jste nachcenej, běžte. No běžte. Zazvonte. Ha. No tak běžte, ne?